vlastně je všude. To je to spící. A tady záměrně jsem dala otázku, co je vědomí, protože to, co spí stále a je všude, je bezvědomí. Proto hodně z vás zůstává na křižovatce, a to já pak budu vysvětlovat, a nemůžete prolomit tuto bariéru, o které si budeme povídat. Protože to, co je vědomí, neboli iluze, teda to, co není stálé, a není všude, je pouze v teď, což vlastně neexistuje. Protože to je iluze. Neexistuje žádný teď, já vám to budu budeme si o tom vyprávět. To je právě, že půjdu hodně hluboko, opravdu hodně hluboko. Toto je tak zakořeněno a vy vlastně tu iluzi, ta iluze je vaší pravdou, je pravdou. Iluze je pravdou. A tato pravda je pro vás iluze. Rozumíte mi? Proto se nemůžete dostat přes tuto bariéru. Já to ještě jednou zopakuju. Já to budu hodně opakovat. Toto je vaší pravdou. Ač je to nestálé, není to stálé. Jo, všichni víme, že je to omezené. Všechno v této realitě je omezené. Váš život je omezený. Vy jste omezený. Dokonce jste i omezený během dne. Za 24 hodin tady nejste furt. Vy na 12 hodin mizíte. 12 hodin neexistujete. Nebo já nevím, jak dlouho spíte. Někdo 8 hodin. Někdo 4 hodiny. Jo? To znamená, dokonce ani za 24 hodin, což je nějaký časový údaj v této nestálé realitě, nejste stálí. A nejste všude, protože jste v teď a v horším případě jste v minulosti nebo v budoucnosti. Ale pořád jste v té iluzi, nestále. Pořád je to tady. Takže co je vědomí? Co je vědomí? Zkuste, já vás taky nechám trošku, ať trošku přemýšlíte, ať trošku uvolněte se a nechte samovědomí, protože teď jsme všichni v té realitě, teď jsme v tom, co není stále a v tom, co není všude, v tom, co je buď teď, v minulosti nebo v budoucnosti. Je to nic. Zkuste si říct, co je to vědomí. Kdy se objevilo vědomí? Pojďte do vaší zkušenosti. Kdy se objevilo vaše vědomí? No, tak zhruba ve 3-4 letech. Ano, to znamená, je to zrozením, můžeme to tak říct? Ne, není. Je to zrozením, až když mysl dosáhne určité úrovně, jo, komplexity. Jo, jakoby já, řekneš. Ano, až nejdřív to vypadá tak, že to musí nejdřív načerpat nějaký informace, ten mozek. Jakoby, takže kdy se objeví vaše vědomí? Pojďte do vlastní zkušenosti. A co, ještě jsme si furt neřekli, co to je to vědomí. Pojďte do sebe, pojďte sami. Ne, nikdo vám to neřekne a nikdy to nenajdete. Souvisí to s pamětí hodně, protože je to ten první vzpomínka. Takže tam to bylo. Já. Už seš hodně blízko, takže vědomí rovná se já. Což jako myslíš já tělo? Ano, já tělo. Takže jakoby ego, dalo by se říct. Ještě to není celý. Co je vědomí? Pocit existence. Výborně, a to je já jsem. Já jsem. Výborně. V okamžiku, kdy vy jako tělo
jako tělo pozná, já jsem. Máte obrovskou potřebu poznat Boha, kdo opravdu jste, protože v okamžiku, kdy vy poznáte, že jste vědomí, já jsem, že jste existence, je tady tato existence, já jsem, potřebuje poznat sama sebe a vyvstává potřeba najít Boha. Proto v životě začnete konat různé věci a konáte, abyste byli šťastní. A to je on. Hledáte tento stav. A děláte, co děláte. Jedno, jestli vraždíte, kradete, pořád to k tomu vede. Budu to vysvětlovat. Chceme si nakrást tolik, aby jsme se mohli už jenom válet. Takže vědomí já jsem. A teď pojďte do svojí vlastní zkušenosti. Teď víte, že jste. Je to tak? Jste. Takže jste v iluzi. A tu, ta je pro vás pravdou. A tady se hodně duchovních lidí a prostě ty, co lidi... Nejdřív jste jako normální lidi a pak jste jako duchovní. Zní blbě. A oboje musí být odhozeno, jestli mi rozumíte. To jsou úrovně. Jo? Iluze, iluze. To je i jako, že jste duchovní, je iluze vlastně. Jo? Ale je to úroveň. Je to správně. To znamená, v okamžiku, kdy jste v okamžiku, kdy víte, že jste, okamžiku, kdy jste ve vědomí, tak pojďte si do toho pocitu teďkon, to není ani pocit, pojďte si do toho stavu, já jsem, protože všichni teď víte, že jste. Tak, a teď jdeme k další věci. Já vím, že jsem, a Tomáš ví, že je, a vy to taky víte. Je tady nějaká bariéra mezi tím? Jo, je, nemůžu nikdy zjistit, jestli ty taky máš vědomí, nebo jsi jenom mluvící robot. To zjistíme. No tak to teda bude největší objev na světě, jestli to zjistíme. Hezky odlehčil. Takže v okamžiku, kdy já jsem ve stavu existence a tu existenci si uvědomuju, jsem ve vědomí, jsem teda tím vědomím. Pak, když vy to takhle řeknete úplně stejně jako já, tak mi řekněte, jestli tady existuje jako ty prostory toho vědomí, anebo je to jedno vědomí. Tak je to jedno vědomí, ale určitě existují různý programy, které nás jako jsou tam ty bariéry. A to budeme mluvit potom, teď se bavíme o tom vědomí, ale super. No, ale to právě, že ne. Tak dostaneme se k tomu. Je to přesně naopak. Tak, no. Jsme teda, existuje teda moje vědomí, tak jak já vnímám to vědomí sama, tak ty ho vnímáš taky sám. To znamená, je tady existence jednoho jediného vědomí. No, ale to není rozhodně logický. Ale je. No právě, všichni si myslí... Ne, ale jako normálně z té zkušenosti je, že tady existence mnoha vědomí, že já mám vědomí, ty máš vědomí, ona má vědomí. Tak. Individuální. Není to tvoje zkušenost, je to blbost. Tvoje no, moje zkušenost je, že je hodně individuální. Máš jedno vědomí. Ano. Protože máte jenom to svoje vědomí. To jo, ale... Nemůžeš mít moje vědomí. Ale logickou úvahou je, ne, že ty máš úvahou. Taky svoje vědomí. Žádná logická úvaha. Ne, že to je moje, to tvoje. Ne. Jo, k tomu dojde. Máš svoje prostě. K tomu dojde. Ale každý z vás, jak tady sedíte, tak jste pouze znáte to svoje jedno vědomí. Existuje jenom to jedno vědomí. A teď já půjdu teda dál, jak chtěl Ivoš. Tenhle ten panáček, který spí a je to stále, je to to bezvědomí. Je to teda Bůh. Stav. Božský stav, můžeme taky nazvat. Z něho vyvstává, když se ráno probudíte, to já jsem, to vědomí. A vyvstává to teda v tom snu toho panáčka, nebo v jakýsi v to uvědomění, skrze tělo. Je to tak? Jo, a to už je v této realitě, vaše tělo.
ale pozor, je vyrobeno z tohohle spícího je vyrobeno toto tělo. To jsem třeba já. Teprve toto tělo vlastně, já jsem, skrze mysl, že první já jsem, myslí, vnímá, cítí. A teprve tady se objevuje svět. A teď mi řekněte, kdo je ten panáček? Já jsem tady napsala já jsem, to je jako, že to jsem já. To je pozorovatel. To je funkce toho, to je vědomý pozorovatel. Ale vemte to ze své vlastní teďkon zkušenosti. Kdo to je? Vykonavatel. Vemte to ze své vlastní zkušenosti. Kdo to je? No to jsme my, to je to ego. Takže Zdenka, Tomáš, Silva. Tak. A teď vám to fakt jako rozbiju úplně na patrť. Existuje jenom jedno jediné tělo. Tak jako existuje jedno jediné vědomí. V tom okamžiku existuje jedna jediná mysl. Neexistuje jiná. Ano. Pokračuj. To znamená, že vy jste v jednom jsme všichni v jednom jediném těle. Ano. Pouze vědomí přes myslení, vnímání a cítění promítá různý světy a vy se jako tělo vidíte jinak. Tak dalo by se to dalo říct, že jsme jedno tělo, ale více rozměrný a tyhle lidi jsou jenom řezy toho nějaký nižšího rozměru. Jako kdyby složený oko u mouchy, že má tisíce očí. Je to jako kdybyste si představili, že to jedno tělo má kameru, která snímá různé záběry, které se nabízejí v tomto poli vlastně a jsou tam už vytvořeny z tohoto spícího. A vy si vlastně, ta kamera si jakoby zaměřuje přesně to, co je potřeba, nebo... Říkám, je tak složený oko, že má prostě tisíce očí. Jo. Tisíce rukou, tisíce, to jako by, ale jako kdyby tvor ve, je to jako kdyby tvor ve vyšší dimenzi a my jsme jeho řezy, každý tělo vlastně. Ano. A existují dva nebo jeden? Je to jeden, který je to má, jeden, je to a pak nejdřív se rozdělí na půl, na muže, ženu a pak na všechno ostatní, nebo? Jo, jo. Tak, je to přes tady, ten stupeň, jo? Jo, tady je to jedno tělo bezpohlavní, proto jasně, je dneska hodně bezpohlavních lidí, oni se do toho hodně už jako ty lidi, jak je to vědomí už to, tak se ty lidi dneska už ani neví, prostě kam patří, jsou, jo, ta kamera už začne prostě blbnout v uvozovkách, ne, ona neblbne, ale jestli mi rozumíte, jo, jak se to vědomí dostává samo k sobě. A první věc, kterou rozlišujete, kterou to jedno tělo rozlišuje, opravdu jsme jedno tělo, tak rozlišíte, jestli jste žena nebo muž, to je první. Když se rozděluje na dvě půlky a pak na miliardy. No. A pak na celý takže svět. Existuje jedna žena, jeden muž. A nad tím jedna bytost, jeden člověk. Mm, jo, dalo by se říct. Tak to máme vždycky o jednu dimenzi, takže my jsme tři dimenzi, takže ta žena, muž, jo. Ty jsou čtyř a tam ten jo, je pět. Jo, já jsem to taky takhle vysvětlil. No. Ale já bych chtěla, abyste si šli dneska do té svojí vlastní zkušenosti. Vy teď, jak tady sedíte, tak znáte každý svoje vědomí. Nemůžete znát moje vědomí nebo já vaše vědomí. Znáte pouze každý, takže když si vezmete, že každý známe svoje vědomí a že jiný vědomí neexistuje a to vědomí má tělo, pak je jasný, že existuje jenom jedno tělo. No, tak pak je jasný, že existuje jenom jedna mysl, když je jedno tělo. Jasný to není, ale je to jiný paradigma. Věda na tohle nevěří. Věda věří na to, že je miliardy. Ale já bych chtěla, abyste si šli do vlastní zkušenosti, že teď tady sedí to vaše vědomí. Ten spící skrze vás, tady teď přes vás vytváří jakýsi svět. A vy v něm třeba vidíte mě. Ale já jsem jenom tady vytvořená třeba Zdenka Tomáše. No jasně, no.
protože mě vnímá, a tady vy vidíte, že to vnímá myslí, takže vlastně jsem vyrobená z toho Tomáše. Každý z vás, jak tady sedíte, nebo jak tady všichni jste, tak pro mě jste ze mě vyrobeny. Ano, ale to je tvoje iluze zase jenom. Ano, ano. Ale v určité chvíli jsi na tom dost ujížděla. Ano, no. Ale to jsou různý prostě úrovně, jak se jasný, ty dostáváš no. Samo k sobě. Ty se učíš, nebo to vědomí se samo učí. Jo, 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 je to určitá. Jo, je to určitý level. Je to určitý a pamatuju si, jak jsi na něm dost ujížděla. Jo, jo, ale třeba já jsem měla level andělů a tak, a to je taky level. Jasně, to je jo? Takže to je astrální těla, bla, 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 mm-hmm. bla. Protože to tak vypadá. Ono to tak totiž ano, vypadá. Ano, tak vypadá, protože ty tady vnímáš, že jsou tady nějaký lidi, ale ty si to vědomí si neuvědomuje, že ono je tady samo a vytváří ty lidi. Že to je, protože když v noci usnete, tak tohle všechno přestane existovat. To znamená, že když se ráno probudíte, tak to jedno tělo, jedno jediný, 7 miliard lidí není možno, je jenom jedno tělo. A toto jedno tělo přes jednu mysl začne vytvářet světy. Ty světy už jsou 7 miliard světů. No, ale... Co to teda znamená? Kam se jako chci dostat? Znamená to, že ten jeden má obří kapacitu, protože vytváří 7 miliard příběhů naráz. Obří. Ano, je to naraz. Ten jeden. Jak říkáš, přes to jedno tělo, to jede naraz. To znamená, já jsem Zdenka, já jsem Tomáš, já jsem Martina, já jsem všechno, já jsem každý z vás. Vůbec takže nejsme oddělení. Je tady jedno vědomí, ano. Ale individualitu vytváří tak, že je to jakoby zabarvený tím obsahem mysli. Ano. Ano. To je individuální obsah. A vytváří jakoby svět. Svoje vědomí, jakože si myslíme, že máme svoje vědomí. No. Ale ono je tady jenom jedno. Jako vědomí je jedno, ale mysl se rozděluje. Ten obsah. Vytváří hodně těch paměťových stop a těch individuálních. Mysl je jedna, když je jedno tělo. Já vím, je jedna, ale sama v sobě se granulovala na 7 miliard informačních jednotek. Ona se tak jako... Jsou to informační jednotky, které jsou prostě odděleny a vytváří ty individuality, ale jsou jenom v mysli. Jsou to datové jednotky nějaké. Je to ta iluze, jakoby sama se sebe vyrobila. Ale to, co to vnímá, to vědomí, co jenom se uvědomuje, jenom jedno, ale rozděluje svou pozornost do 7 miliard. Nebo do více, naraz. Není to úplně pravda, protože když jdete do svojí vlastní zkušenosti, tak jste tam jenom sami. No. Tak se přepíná strašně rychle. Může to tak vypadat, jakože se rychle přepíná, ale vesměs jako existujete jenom jako když si to vezmete a jdete do té vlastní zkušenosti, tak se tady přece jenom vy. Vy a vaše myšlení, vnímání, cítění. A to vytváří ten svět. Ale ve skutečnosti já nemůžu se dostat do vašeho vědomí. Já se nemůžu dostat do vašeho myšlení, do vašeho cítění. To je oddělený. Jenom do obsahu mysli se nemůžu ano. dostat. No. Vědomí je pořád stavný. Ano, ale já to jenom chci říct, aby vy jste si uvědomili, že to je jenom jedno. No to jo, ale tohle to vede taky k tomu, že pak bych si já mohl myslet, že vy jste všichni iluze a jenom já jsem skutečný a toto je počítačová hra, že? Protože není možnost mě dokázat, že to tak ale to je pravda, co si řekl, jenom z části. Jak to z části? Protože pokud ty si myslíš, že toto je iluze a ty jsi skutečný, ano. je to opět jenom iluze. To ty seš taky iluze, tam se chci dostat, já se tam chci dostat. To se dá dokázat. Ty seš sám tím důkazem. No já jsem důkazem, že já existuju jako vědomí, ano, ale jestli existuješ ty, ano, to teda ale když v noci nejde usneš, dokázat. Ale když v noci usneš, ano, ty to nemůžeš dokázat. A co když neusnu, co když jenom se vypne se ten večerní jedno, děj to... a za nanosekundu se zapne ranní děj. Ale to je jedno, jak tomu říkáš, jestli tomu říkáš usnutí nebo vypnutí. Ne, ale co když se nevypnu, to je jenom iluze, tady v téhle hře. Co když prostě, jakoby ztratím vědomí, ale já ho nestratím a hned mě naběhne to ráno, okamžitě, bez přechodu. Tak, a to si teďkon řekneme, protože tahle ta fáze dostat se právě, to, co říká teďkon Tomáš, je vlastně jakoby pravda, protože tam neexistuje čas. No. To se opravdu, to není ani za sekundu. Jasně, to je prostě bez, tam není žádný přechod. Tak, tam není žádný přechod, přesně no, tak. Tam žádný stav bez toho.
Jak jste říkal, Tomi? Já jsem tam úplně tu myšlenku. No, že neexistuje jako kdyby žádný stav, kde ne...